Krásný den, vítejte zpátky na mém kanále. Právě se pouštím do úplně prvních ajovinek roku 2024 a musím se usmívat, protože ty ajovinky dneska budou tak výživný, že jsem s tím vůbec nepočítala. A mám tady naprosto uchvatné novinky, včetně nádherných novinek, které mi přivezla moje úžasná kamarádka Alice z Ameriky, takže tady uvidíte v tomhle videu opravdu věci, které si myslím, že jen tak nikdo nemá na české YouTube scéně. No a doufám, že ten rok 24 pro vás začal krásně a rovnou se do toho pustíme. Na začátku roku se nedávám nějaký extra speciální předsevzetí, protože když chci něco změnit, tak to udělám kdykoliv v průběhu roku. Nicméně trošku jsem přehodnotila ještě doplňky stravy a rozhodla jsem se, že trošičku ještě víc to zlepším, že se víc ještě zaměřím na další látky, které možná mi trošku chyběly, antioxidanty a hlavně taky kolagen. A rozhodla jsem se, že začnu pravidelně ten kolagen používat a tentokrát jsem si vybrala na základě typů od vás rybí kolagen, nebo kolagen, který je na bázi teda rybích produktů. A mám tady kolagen, který teda testuju už nějakou dobu x týdnů a jsem z něj opravdu nadšená. Takže určitě ho chci do novinek zařadit, protože rybí kolagen zatím jsem ještě neužívala. A hlavně se mi jednalo o to, že jak víte, tak jsem měla už snad několik let prostě alergii na asi řasenku a odličovače dvoufázový. A v důsledku toho jsem měla opravdu velice ošklivou vlastně kůži tady u těch vnitřních koutků očí. A takže jsem chtěla něco, co by opravdu to zevnitř jako zlepšilo a spravilo a tak dále. No a mám teda kolagen, který určitě můžu doporučit, protože mi kromě teda toho, že mi pomáhá, tak mi nespůsobuje absolutně žádný trávicí komplikace, což byl takový můj docela problém. A tady ten kolagen je to teda od firmy Skyvit. Mám příchuť třešní a co je vlastně na něm unikátní, že teda má nejsilnější koncentrace těch rybích peptidů, které jsou speciálně štěpený. A hlavně, co mě zaujalo, že tam je astaxantin, což je nejsilnější antioxidant, který přirozeně se nachází v různých rybích produktech, hlavně v červených rybách a v červených řasách. A tohle je úžasný poklad na antioxidaci a na výživu třeba zrakového nervu, což je můj jako velký problém. Já jsem s tím byla nemocná, takže se mi obrovsky líbí to složení a navíc je v tom i koenzym Q10, který je úžasný na oběhový systém a na dásně. Kromě jiného tam je ještě teda železo a biotin, což je další mé oblíbená látka. Musím říct, že ta značka mě obrovsky zaujala a mám tady ještě jednoho favorita. Možná bych to mohla rovnou zařadit do nějakých oblíbených produktů, ale jak víte, já skoro každý den sportuju. A vždycky jsem potřebovala doplňovat proteiny. Jenomže málo který proteiny mi vyhovovaly tak, abych je mohla opravdu každý den použít, abych neměla zažívací problémy. Protože buď to jsou ty proteiny ze syrovátky, která je narvaná laktozou, a to vůbec nemůžu mít. A nebo naopak, je to veganská varianta, která je ale z luštěnin. A to teda taky úplně jako není ideální, že jo? Takže jsem měla fakt radost a úplně jsem nadšená a miluju tady ten proteinový nápoj. Tak je to od Skyvitu. A tenhle proteinový nápoj je ze syrovátky, ale bez laktózy, což je prostě úplně úžasná kombinace. A neslyšela jsem teda o žádném jiném produktu, který by měl tuhletu formulaci a recepturu. Moje oblíbená příchuť je teda vanilka a většinou to teda používám s rostlinným mlékem. Já mám ráda to kokosové, anebo mléko bez laktózy. A má teda výbornou chuť a krásně pění. No a v tom proteinu jsou i další aminokyseliny a stopové prvky. Má podle mýho názoru perfektní složení. Koho to bude zajímat, tak se na to jukněte, dám vám odkaz do infoboxu a rozhodně teda musím říct, že se cítím mnohem líp a absolutně bez problémů teda ten protein můžu používat každý den, takže to je pro mě velký objev.
A protože jsem nedávno dělala video o stravování a fitness, tak víte, jak se stavím vlastně k různým tabletám na kontrolu hubnutí a tak dále. A takže úplně to není moje filozofie, protože věřím tomu, že vždycky musí být kalorický příjem nižší než kalorický výdej, pokud chcete hubnout a tak dále. Ale poslali mi z e-shopu ještě jeden doplněk od Skybit a je to tedy kontrol, který je určen na snížení vlastně chuti na sladký, na takovýto přejídání a tak dále. A já přestože nemám jako problém s tím přejídáním, tak teď po Vánocích jsem byla docela rozjetá jako na sladkosti. No a tak jsem si řekla, když už mi to poslali, že to teda vyzkouším. Obsahuje to teda tu garcinii a L-karnitin a taky chrom, což jsou takový docela často používaný komponenty. A musím říct, že to opravdu jako krotí ty chuťové buňky. Takže za mě to funguje, musí se to ale používat pravidelně. A není to prosím vás tak, že byste si dali tabletu a zhubnete potom. Ale je to opravdu jako pomocník, aby člověk neměl takovou tu rozežranost a přílišnou nebo nadměrnou touhu po sladkostech. Mám tady ale ještě jednoho pomocníka na zlepšení očního okolí a je to od mé oblíbené značky Geske Beauty. Víte, že já jsem tuhle značku zmiňovala i v Top kosmetice roku 23. Je to dost unikátní koncept, protože je to založeno na vlastně propojení umělé inteligence a nejnovějších dermokosmetických poznatků a technologií a zároveň je to za extra dostupnou cenu. Není to jako třeba Foreo, i když nevím, jestli bych to takhle měla zmiňovat, ale třeba to Foreo je opravdu extrémně drahý a tohle je fakt dostupný. A to, co teď testuju a co opravdu mě nadchlo, tak je tenhle ten přístroj na rejuvenaci očního okolí. A můžu vám říct, že všechno, i kdyby to bylo o 0,5%, co mi pomůže vlastně spravit to oční okolí po té alergii, tak jako vítám a jdu do toho. Tahle technologie má tu výhodu, že je kompatibilní s jakoukoliv kosmetikou, nebo to můžete používat klidně bez kosmetiky. A v podstatě funguje to tak, že je to teda sonický přístroj 6 v 1, který řeší kruhy, ale i váčky, vrásky a cirkulaci. A právě okolo toho očního okolí jsou lymfatické cesty. Ty lymfatické cesty, když jsou stagnující, když tam není ta správná cirkulace, tak prostě vám nepomůže nic moc z kosmetiky, protože zkrátka to oční okolí jako nemá ten správný pohyb a odvod těch toxických látek, které jsou v těch lymfatických cestách usazený. Tohle funguje úplně geniálně, protože to má dva režimy. Je tam režim chladu a režim prohřátí. A já jsem teď teda používala pořád jenom teda ten chladivý, protože jsem fakt měla otoky. A funguje to tak, že tady vzadu je takový kolečko, který zmáčknete a tím to vlastně zapnete. A potom se navolíte variantu, buď to teda s tou vločkou, což je chladivá, začne to teda dost chladit, jakože fakt hodně, je to hodně studený a vlastně tady je taková lžička, vlastně to evokuje podobný jako ty metody, takový ty babičkovský, že se lžička dala do ledničky a pak se to přeložilo. A vlastně to studený si takhle přeložíte na oční víčko, jo? A počkáte minutu, je dobrý teda netlačet na to oko, to bych určitě nedoporučovala, ale tak jako jemně přiložit. A vlastně i takhle na tu partii toho spodního víčka. Počkáte a je to hrozně příjemné, třeba ráno, když se fakt potřebujete probudit, tak je dobrý to mít i po ruce a je to fakt úplně hrozně studený, nebo hrozně hodně studený, výrazně studený. A potom ten přístroj otočíte a vlastně uděláte si takovou masáž tlakem a zase je to cílený na ty lymfatické žlázy a je to úplně boží. A já jsem to teda ještě vytunila trošku víc tím, že používám
i ten lymfatický čaj od Zdislavy. Takže je to takový kombo, který působí synergicky. A je to podle mě úplně úžasný a máte to hned po ruce, je to rychlý, nemusíte to dávat do ledničky. A nebo naopak to oční okolí můžete prohřát a stimulovat a zvyšuje se tím absorpce účinných látek z kosmetiky. No a co se týká skincare, tak tady mám celou řadu novinek, které chci zmínit a začnu tím, co mě úplně vzalo dech, co mě nadchlo. Jak víte, jak používám spoustu značek, to znamená, že už jako hodně se rozmýšlím, co budu testovat a většinou těch nových spoluprací odmítám, protože na to nemám kapacitu. A teď nastala docela zajímavá situace, protože jak víte, já úplně zbožňuju krystaly v kosmetice, ale taky vzácní kovy a podobně. A právě z e-shopu Fit Vitamíny mi přišly vzorečky, protože oni původně chtěli, abych tu kosmetiku testovala a já jsem řekla, že ne, že už nemám na to bohužel kapacitu, ale přišly mi vzorečky řady, která obsahuje zlato. No a to bylo teda něco pro mě, takže já jsem ze vzorku vyzkoušela masku, která mě úplně nadchla, jakože úplně mi to vzalo jako slova. Takže jsem jim potom psala a hrozně jsem je prosila, jestli by byly tak hodný a poslali mi teda plný balení, protože ta maska je úplně neuvěřitelná, jako z říše jednorožců. A je to od italské značky Gioiello Liquido, a ta řada má název Oro Puro, jako čisté zlato. Tak je tam řada diamantová a ta maska je prostě neuvěřitelná. Ta maska má úchvatnou vůni a hrozně příjemnou gelovou konzistenci, takovou jakoby gelovo-medovou a obsahuje teda částečky zlata. A už když to nanesete na obličej, tak vlastně to fakt vypadá to jak nějaká egyptská bohyně. Je to hrozně hezký, jako vizuálně. Ale nádherně hydratuje a úplně neuvěřitelně, jak kdyby to zlato prostě v sobě mělo fakt nějakou speciální sílu, jo. Je to prostě úžasný, úžasný, úplně to tu pleť jako dobije. Protože ono se říká, že i zlato má tu energii slunce a teď, jak jsme v tom deficitu, že jo, světelným, tak je to prostě úžasný a dá se to nechat i přes noc působit anebo se to může přimíchat do make-upu, což jsem teda zatím ještě neskoušela. Ale je to fakt naprosto úžasný, je to zážitek a já to třeba ještě kombinuju vlastně s tou světelnou terapií, s tím geske. Takže když spojím tyhle věci dohromady, tak si troufám tvrdit, že ta pleť vypadá fakt jak podovolený. No a u kosmetických přípravků, které mají barvu zlata, ještě chvilku zůstaneme, protože mi dorazila úžasná novinka. Tento krásný olej Effect by Kanef a jak víte, tenhle olejček vytvořila Péťa Lovelihair ve spolupráci se značkou Kanef a musím říct, že teda ten olej mi dorazil už ke konci roku, ale nenatáčela jsem ajovinky, takže ho zařazuju až teď. A přečtu vám tedy, co to obsahuje za úžasné složení, protože podle konzistence, tak jak jsem ho zkoušela, ten olej má opravdu úplně mimořádnou konzistenci. Fakt žádný jiný olej nemá takovou konzistenci unikátní jako tenhle. A to jsem těch olejů vyzkoušela hodně. A vlastně ty oleje já používám hlavně na party krku a dekoltu. Na obličeji jsem trošku opatrnější, protože přece jenom mám opravdu výrazný sklon k akné. Takže nechci tvrdit, že jsem to nějak dlouhodobě testovala na obličeji, ale efekt, který vidím tady v těch partích, co jsem zmiňovala, je úžasný. No a ten olej právě tak úžasně sametový díky tomu, že obsahuje skvalan. A také olej z melounových jader, extrakty z rýže, bohatý na ceramidy, extrakt z rozmaríny a švestkový olej. A můžu vám říct, že nedávno proběhla novinka založená právě na švestkovém oleji. A je teda mnohem dražší. A připadám, že tohle je daleko větší pecka. Ten olej je úplně sametový a je to univerzální anti-aging produkt za fakt dostupnou cenu. A musím říct, že i takhle třeba, když se nanese na hřbety rukou, tak to dělá krásný efekt, úplně vyhlazující. Věřím, že právě v tomhletom počasí mrazivým jsou ty oleje úplně úžasný, ale na suchou pleť pochopitelně celoročně. A vzhledem k tomu, že ten olejček opravdu se
krásně vstřebává, tak věřím, že pro suchou pleť je to vhodný právě jako podklad pro make-up. A mám z toho teda hroznou radost. A když jsme u značky Kanef, tak tady mám ještě jeden balíček, který úplně bizarním způsobem bohužel mi zapadl, protože některé zásilky přebírá Nikča. A ta vlastně ten malý balíček dala do nějakého většího balíčku a prostě jsem o tom nevěděla. A až teď na přelomu roku, když jsem třídila věci, tak jsem zjistila, že bohužel mi přišel jeden balíček s letní limitkou. Takže se šilně omlouvám a je to fakt jako fopa, ale bohužel v tom množství těch balíčků se to fakt může stát, že člověk něco přehlídne, když to vysloveně neví. Takže i když léto je v nedohledu, tak ale chci zmínit právě a vysoce ocenit úžasnou recepturu a konzistenci tady té dekorativky, protože mi teda dorazil balzám, lesk a lak na nechty. Ten lak na nechty já teď asi nemůžu vyzkoušet, protože mám svůj jako gel lak teďkon, ale co se týká toho lesku a toho balzámu, tak jsou úplně úžasný, fakt úžasný. A dokonce si troufám tvrdit, že i konzistence třeba tady toho balzámu fakt předčí některý high-end produkty. A jenom doufám, že Péťa přijde s nějakou třeba jarní limitkou nebo letní limitkou další. Líbí se mi celý ten koncept, líbí se mi i vlastně ty nadšení recenze, kterými třeba píšete některý z vás. No a samozřejmě stojí za tím Péťa, takže to je záruka nejvyšší kvality. Mám tady několik produktů, který jsem si koupila sama, něco bylo z Německa a tím, co absolutně musím do těch novin zařadit, tak je nový gel na obočí od Anastasia Beverly Hills a je to Brow Freeze Gel. A já jsem se k tomu gelu dostala tak, že jsem viděla top kosmetiku roku u Lucinky Wink a rozhodla jsem si, že si koupím ten Brow Freeze, ten gel a přišla jsem do Sephory. A paní mi říkala, a nechcete fakt jako vyzkoušet, máme tady novinku. A zmiňovala, že je tím nalíčená a já jsem se podívala na její obočí, který vypadal úplně dokonale laminovaný. A říkala, že teda se jí zdá, že to je ještě jako o level výš než ten 24 hodin brow setter od Benefitu. A řekla mi navíc ještě, že mají cestovní balení. Tak jsem říkala, no tak to na 1000000% vyzkouším. A můžu vám říct, že to je tak úžasný. Nevím, jak to vypadá ve videu, jestli je to vidět nebo ne. Já jsem s tím teď nalíčená a vlastně od dne, kdy jsem se tenhle ten gel přinesla, tak nepoužívám žádný jiný. A je to opravdu úchvatný. Úchvatný. Nádherně to drží. Nedělá to krustu. A vlastně je to velice rychlý. A i bych řekla, že vlastně to obočí můžete trošku méně výrazně líčit, nebo že vlastně nepotřebuju třeba tolik té tušky nebo podobně. A je to prostě další můj nákup je z Německa a je možný, ale že se to prodává už i tady. A to je tedy Essie On and Roll a je to olej na nechtovou kůži. Já jsem ty oleje už dříve používala a dokonce i od Essie, ale vždycky mi trochu vadila ta aplikace, kdy vlastně to bylo ve formě šroubovací lahvičky normálně jak na nechty. A tohle je tak geniální, že to rozhodně musím zařadit, protože rovnou to naaplikujete na tu kůžičku a hlavně i třeba takhle na ty klouby a je ten olej úžasný, takže mě to strašně pomáhá na ty nechtové kůže. Ale řekla bych, že právě i ta nechtová kůže se mi zlepšila hodně po tom rybím kolagenu, takže nevím, čím jako nastalo to velký zlepšení. Ale rozhodně teda musím tohleto zmínit, je to úplně úžasný. A potom tady mám ještě jeden fantastický termoochranný spray na vlasy, protože já jsem teď ty moje vlasy dostaly docela sáhul, byla jsem vlastně na sjednocování barvy na melírech a no docela hodně velkou dávku chemie dostala ty moje vlasy. A v Německu jsem s velkým nadšením zjistila, že začaly prodávat GHD značku, kterou už dřív jsem používala, ale nikde jsem ji nemohla sehnat. A je to tedy Bodyguard a je to termoochranný spray, který je dokonce v této cestovní velikosti. A je to úplně úžasný. Ty vlasy jsou jak hedvábí, nadšechraný, lesklý
a zdá se mi opravdu, že jsou takový více zacelený, jo. Je fakt, že používám pořád tu K18 a Olaplex a olej a já nevím co všechno, ale je to fakt skvělý. Pokusím se dohledat, jestli by se dal koupit někde online, ale prostě GHD fakt je špičková značka vlasových produktů a i teda vlasové kosmetiky. Naprosto úžasná ta štička mi dorazila z Bobbi Brown. Víte, že já tohle značku úplně miluju a že je to jedna vlastně z nejstarších značek kosmetických, který jsem si kupovala, když jsem se začala líčit. V té taštičce mi dorazilo několik odstínů kultovních a vlastně nejprodávanějších krémových očních stínů Longwear Cream Foundation, který teď jsou rozšířený o přírůstek tady do téhle té rodinky a tam je Dual Ended Cream Eyeshadow. To znamená oboustranná ta tuška. A já vám teď ukážu ty odstíny, které jsou úplně úžasný. Já tady ty tušky krémových očních stínů naprosto miluju. Už jsem o tom mluvila mockrát, zmiňovala jsem to i v nějakých tutoriálech a možná i ve vlozích, protože je to hrozně příjemná, rychlá aplikace a právě se mi zdá, že ty krémové oční stíny trochu méně vysušují než ty klasický práškový. No a odstín, který jsem se zamilovala úplně nejvíc, tak je Golden Bronze. Což je nádherná, bronzová, středně hnědá. Úplně úžasně se teda dá rozblendit, pak samozřejmě ten stín, tak jak je rozblenděný, tak zaschne, jo, takže potřeba trošičku pohnout, protože pak už se ten stín zafixuje. A potom další odstín, který mi dorazil, tak má název Moonstone a to je teda nádherná taková Champagne Gold, která je úplně super na pohyblivý víčko anebo do vnitřních koutků. A pak tady mám teda tři odstíny té Dual Ended novinky a ty odstíny jsou nádherní a obrovsky nositelný. Mám fakt radost, že mi přišly takovýhle krásný kombinace barevní, který 100% využiju. A ta první má název teda Top a Golden Pink a je to taková top bežová a je teda matná v kombinaci s takovou narůžovělou šampaň, jo. Fakt prostě krása, krása, krása. A tady ta druhá, taky Cashew a Pink Cooper. Takže Cashew, oříšky. To je taková trošku světlejší. A Pink Cooper je taková jako měděná, jo. No a ten třetí tak je takový jakoby nejtmavší a nejteplejší a je to tady cinnamon, neboli skořice. Ale úplně krásná. Myslím si, že tohle je odstín, který bude úžasný pro zelenoočky a modroočky. Má takový jako načervenalý teplý podtón. A bože můj, to je takový skvost, že nemám slov. Takže děkuju Kristýnce z Bobbi Brown za úplně úžasný balíček. No a to nejlepší na závěr, už se na to hrozně těším, až věřím, že vy taky, tak jsou nákupy, který mi přivezla kamarádka Alice. Já Alice děkuju z celého srdce, úplně tisíckrát děkuju, protože vím, že úplně neměla v plánu shopping a že vlastně třeba tu Sephoru jako našla kvůli mě hlavně. Takže mám strašnou radost a začnu tím teda, co mi Alice přivezla z drogerie. Možná ještě na úvod, to jsem neřekla, já jsem nějakou dobu žila ve státech a tak jsem naučená na některé produkty, které třeba tady úplně nejdou dobře sehnat nebo vůbec, nebo komplikovaně. Takže jsem měla hroznou radost. První, co jsem teda Alču poprosila v drogerii ve Walgreens, tak, aby mi přivezla tuto hydratační emulzi. Olej je kultovní produkt americký, je to opravdu už jako generacemi osvědčená kosmetika, která obsahuje víceméně takový obyčejný jako složky, ale na ten olej je opravdu spousta úplně neuvěřitelných množství pozitivních recenzí a právě i od žen, který to třeba používají 20-30 let. Když bych to měla k něčemu přirovnat, tak je to něco takového jako americká Nivea, jo, protože zase Nivea není moc rozšířená v Americe, jo. Ale olej je opravdu jako top, taková ta levná značka. No a je několik variant a já mám nejraději tady tu růžovou, pak jsou různě ještě další alternativy. Já jsem jich spotřebovala fakt za život hodně.
Občas se to dá sehnat v Německu, ale není to zdaleka pravidlem. A je to prostě nádherně příjemná sametová hydratační emulze, která neobsahuje jako komplikovaný složení, ale dělá to prostě nádherně vyhlazenou pleť. Jo. A má to úžasnou vůni pudru, dětského pudru. Takže to mě hrozně potěšilo. Další, co mi Alice dovezla, tak jsou oční linky Revlon Colorstay, které byly jednu dobu tady, a teď už se dejí sehnat jenom prostě v barvě, kterou nechce, já jsem chtěla hnědý. Takže mi Alice přivezla tyto a ve variantě Micro Easy Precision Liquid Liner. Je to extra tenonký hrot nebo štěteček a kdo sledujete moje líčení, tak víte, že já úplně miluju vlastně tím jemným hrotem si udělat tečky mezi spodníma řasama nebo třeba i tady ty věkovnější dvě, tři řasy decentně jako načrtnout. A tenhle ten eyeliner je prostě boží. A trošku líp jakoby se s tím pracuje třeba na tom spodním víčku než s tím NYX Epic Ink Linerem. A ještě mi Alice přivezla jeden lip butter od Revlonu. Já už jsem ho otevřela, ale jenom abyste viděli, jak to vypadá. Tak je to takový to máslíčko. Revlon je další moje milovaná značka, která taky tady není úplně jako frekventovaná a v Americe teda všude. A je to takový klasický lip butter s SPF-kem v meruňkovém odstínu. Hrozně příjemný. No a potom tady mám úplný tři skvosty. Ten první je od značky Glossier, který je teda z americký Sephory. A je to mintbalm.com. Já jsem tenhle balzám už vyzkoušela jednou od kamarádky. A protože jsem největší milovník mátový příchuti na světě, tak prostě musím konstatovat, že tahle máta je úplně extra special unikátní. Že to má tak dobrou chuť, že to prostě je úplně jako z jiný planety. Jo. A ten balzám vypadá takhle celkem jednoduše a je prostě úžasný. A fakt ho miluju a mám strašnou radost. Já jsem z toho byla úplně jako na měko, když mi to Alice jako ukázala. Další, co mi teda přivezla, tak je concealer od Kosas. Zase chtěla jsem ho z toho důvodu, že ty moje oči už jsou tak citlivý na všechno, že prostě potřebuju opravdu něco extra šetrného. A tohle je concealer, který obsahuje kofein. To znamená, že hodně pomáhá proti otokům a tak dále. Četla jsem na to asi trilion recenzí, vybrala jsem si i podle swatchů na internetu odstín, který je tak, jakože mohl by být o půl tónu světlejší. Ale já mám zase vyzkoušený, že u mě je vždycky lepší, když ten concealer je trošku spíš jakoby ve stejném odstínu jako make-up, než když je moc světlý. To je prostě, to se nezachrání pak už ničím. Řekla bych, že je to jako MAC NC 30, jo. Není to jako světlý extra, je to takový střední odstín. No, ale teda konzistence úžasná. Dneska jsem s tím concealerem nalíčená do videa. Tak mi dejte vědět, jak to vypadá nebo nevypadá. Byl to opravdu jako experiment, protože jsem ho úplně poprvé použila až teďkon do toho videa. Ale má to neuvěřitelnou jako rozjasňující schopnost a hlavně takovou tenoučkou texturu, že je to fakt jako tenký. No a největší lahůdka z říše jednorožců, tak je tato úžasná paletka od značky Patrick Ta. Pokud sledujete Ali Andreu, kterou já naprosto miluju, tak ta tuhletu paletku ukazovala. A to je prostě stělesnění všeho, co miluju v kategorii očních stínů. Jediný, co se modlím, aby mi to fakt nedělalo alergii, ale věřím, že ne, protože je to vytvořeno vizážistou. A je to tedy paletka neutrálních odstínů a je to Major Dimension in Matte, takže matná. A jsou to prostě úžasný. To je, když se dali sraz nejkrásnější odstíny matný hnědý přírodních odstínů na světě. A podívejte se sami. A já se omlouvám, že v tomhle videu to nebudu swatchovat. A to z toho důvodu, že já to určitě chci dát na Instagram a nechci tu paletku rozbít. Jo. Ale vidíte, že jsou to opravdu
úplně prostě aje odstíny, doslova do písmene. Jsou tady i dva krémové odstíny, je tady i černá. A já prostě zbožňuji, když se vytvoří symfonie z několika různých odstínů hnědý. No a doufám, že jste si to užili, že se vám to líbilo. Nezařadila jsem úplně všechny ty novinky, protože to by jsme tady byli týden, takže brzo udělám nějaký další novinky. A taky mám v plánu udělat po delší době takový ty sezónní oblíbence, protože je toho docela dost, co bych chtěla zmínit a doporučit. Takže to bylo úplně všechno. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tak šup na Instagram, protože tam sdílím trochu víc věcí a hlavně i těch nekosmetických věcí. Mějte se moc krásně, dejte na videjko like, jestli se vám líbilo, přihlašte se k odběru a uvidíme se už hodně brzo u dalšího videa. Ahoj! Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like